Zalil mě pocit naprostého klidu, jaký jsem ještě nikdy nezažil. Vůbec jsem se nebál a další věc, které jsem si všiml, bylo, že na mém domě chybí střecha. Vznášel jsem se mimo tělo, letěl jsem vzhůru. Byl jsem tak metr a půl nad pokojem. Viděl jsem svou ženu, byla zdrcená. Můj kamarád Grady vyběhl ven. Otočil jsem se a podíval tím směrem. Viděl jsem ven? Na této straně domu nejsou okna. Nemohl jsem ho tady vidět oknem. Nevím, jak jinak to říct, než že mu bylo zle a zvracel. Když jsem se uzdravil a vrátil domů, vyprávěl jsem mu to, ukázal jsem mu, kde přesně stál, co dělal. Nemohl tomu uvěřit, řekl mi, ano, tak to bylo. Pozoroval jsem, co se mnou dělají záchranáři. Nejprve mi dali elektrický šok, defibrilátor. Neoživili mě. Dal mi druhý šok, ale bez výsledku. Když Steve nabíjel defibrilační pádla po třetí, došla baterie v monitoru srdeční činnosti, což se občas stává. Už jsme se s tím setkali. Pomoc byla naštěstí na cestě. K Jerrymu už spěchal záložný tým záchranářů. Podíval jsem se vpravo a viděl přijíždět další sanitku, která přivážela náhradní sadu defibrilačních pádel. Později jsem jim řekl i to, kdo sanitku řídil. Nevím, zda je vhodné slovo strašidelný, ale asi ho použiju, protože to připomíná scény ze Zóny soumraku. Jerry byl mezi životem a smrtí. Nebyl si jistý, zda záchranáři dorazí k jeho tělu včas. Netušil však, že jeho neobyčejný zážitek teprve začíná. Další věc, kterou si pamatuju, je, jak vstupuju do tunelu. Objevil se tunel. Byl asi metr široký. A potom jsem do tunelu vstoupil. Zdálo se mi, že se pohybuju asi 100-kilometrovou rychlostí. Kousek před sebou jsem viděl to nejkrásnější světlo, jaké si dovedete představit. Bylo čím dál tím jasnější. A pak jsem najednou vystoupil na druhé straně. Bylo to jako skočit do bazénu s mlékem, jen to nebylo mléko, ale světlo. Úplně mě obklopilo. A přímo uprostřed toho světla jsem uslyšel hlas. Někdo se mě později ptal, jak vím, že to byl Bůh. Odpověděl jsem, prostě jsem to věděl. Neviděl jsem jeho obličej, ale tělo jasně zářilo. Mělo to tvar těla, ale bylo to jen světlo. Řekl, musíš se vrátit. A já na to, pane, neposílej mě zpět. On odpověděl, můžeš se podívat, jaké to tu je, ale pak se musíš vrátit. Potom mě chytil za ruku. Procházeli jsme těmi nejkrásnějšími branami, šli jsme podél řeky, potkali jsme nějaké lidi. Byla to moje máma, táta, babička Nim. Vše vypadalo dokonale. Všichni mi řekli, že mě milují. A pak jsme se, jako lusknutím prstu, přesunuli na jiné místo. Viděl jsem přenádherné květiny, slyšel nejkrásnější hudbu. Nenacházím slov, abych popsal tu lásku a blaženost, kterou jsem ten den cítil. Poté z ničeho nic řekl, ukázal jsem ti to, teď mám pro tebe práci. Pustil moji ruku a já letěl jako kulka zpět skrz tunel.